Václava Varaďu. Je to tak? Ano, Václav Varaňa a no, to si Vašíček vybral poměrně tučné sousto. Václav Varaňa si v tom afektu spletl kotel svých příznivců. Ale trefil perfektně teda, ta rána, ta Jiřímu Vašíčkovi sedla. Na začátku to vypadalo na jeho jasnou převahu a vidět, co dokáže jedna dobře mířena. Tak já s tímto. A ještě někdo? Oni dva. No, já myslím, že... Ale Varaďa a 16 ještě desítí k tomu. Tak. Rychle se to tam rozdělilo do dvojíček, které byly klidnější. A tady vidíme tu převahu, o které jsem mluvil. Vašíček se tam možná udělal chybu, že chtěl sundat Varaďovi dres, místo aby byl dál, a pak ji dostal. Teď to přijde. Hodně těžkou. Teď si myslím. Teď. No. Tam byl hodně otevřený a v podstatě se neměl ani čím krýt, protože on stále bojoval o Varaďův dres. Tady vidíme Václava Varaďu, jak se chtěl potrestat se svými fanoušky, ale oni byli na druhé straně. Takže se to opakovalo ještě jednou. No, já myslím, že tohle to možná trochu směřovalo na slavistickou střídačku. Tohle ano.